Ahoj, ahoj, vítám vás u tohoto dalšího top videa a dnes se podíváme na top 5 kanálů na československém YouTube, které natáčí top 5. Tolik top a 5 v jedné větě. Zajímavé. Na pátém místě je tu Ninfir Top 5. Ninfira znáte, já jsem ho podporoval, on podpořil mě. Datum registrace 11.7.2014. V současné době má něco kolem 21 000 odběratelů a 4 150 000. 1 000 slednutí. Kromě top 5 videí natáčel i top 10 a také další videa, například Zkus se nesmát. Čtvrté místo patří Dave Top 5. Dave si založil kanál o trochu později než Ninfir, konkrétně 25.4.2015. Na svém kanále má 23 103 odběratelů k datu 13.4. a 3 087 plus minus pár stovek zhlédnutí. Opět top 5 kanál, který občas natočí i něco jiného. Tak jako všichni. Třetí místo obsazuje top 5 Project 5. Kanál, založený poměrně nedávno 18.9.2016, si za svou dobu existence vydobil více jak 65 000 odběratelů a více jak 9 milionů zhlédnutí, konkrétně v tuto chvíli 9,3. Kromě top 5 se na jeho kanále objevují i top 10, top 8 a top 6 a tak dále, podle toho, kolik se jim podaří získat informací. Druhý největší kanál zabývající se top videí je toptrending.cz, vytvořený 10. prosince roku 2015. V současné době má již 134 000 odběratelů a plus minus 23,5 milionů zhlédnutí. Top trending, kromě trendy věcí a top věcí, tady snad nic jiného nenajdete. No a už nám zbývá pouze vítěz. Každý, kdo trochu zná a ví, kdo je největší český top 5 kanál, tak to věděl a bude vědět i teď. Pixelres Top 5. Nezačínal s top 5, vůbec takovou tvorbu nedělal, začal s Let's Play, pokračoval plus minus top 11 minus 1 a dopracoval to až na největší top 5 kanál. Datum registrace je 8. listopadu 2012 a k dnešnímu datu má více jak 266 000 odběratelů a 36,5 milionů zhlédnutí. Pixelres vítěz a jeden z nejlepších kanálů s jedním z nejpříjemnějších hlasů, jaké jsem měl tu čest poznat. Tak doufám, že se vám top 5 českých největších kanálů, které natáčí top 5
koncept líbil, no a budu se na vás těšit u dalšího videa. Mám pro vás připravené top 7 nejbohatších Čechů, nebo respektive lidí žijících v Česku, takže se na to můžete těšit, snad to brzo vydám. No a než to bude, tak se s vámi rozloučím, zatím se mějte a ahoj. Far away, far away, in a place with marmalade skies. Carry on, carry on, deeper.